Ahoj, já jsem Tom a vítám vás u dnešního nového videa. Asi si říkáte, proč je tady taková ozvěna. Ten důvod je proto, že jsem v koupelně. Dnešní video totiž bude video nebo takovej vlog z našeho předělávání koupelny. Já jsem vám totiž na mém Instagram účtu o tom řekl, že nás čeká takový trošku pracovnější víkend a spousta z vás mi napsala s tím, že ať to nějakým způsobem zdokumentuju, že vás strašně tyhle videa baví. A i přesto, že jsem si říkal, že si myslím, že to asi nebude úplně nějak extra zajímavý, tak jsem se rozhodl, že to udělám. Takže jsem sám zvědavý, co z toho bude. Abych vám trošku přiblížil, co se tady vlastně bude dít. My máme poněkud velkou koupelnu. Máme tady jak sprcháč, který je teďka za mnou, tak tady máme i celkem velkou vanu. No a jak mě někteří z vás asi znáte, tak já mám fakt velký množství kosmetiky a už zkrátka nemám dostatečný prostor na to, jak ji skladovat. A zároveň si myslím, že ta vana u nás bohužel není vůbec využívaná, takže tady vlastně svým způsobem chytá prach. Takže jsme se rozhodli, že vlastně místo té vany uděláme takovou v uvozovkách koupelnovou linku. Přemýšleli jsme nad tím, jestli vlastně tady tuhle tu linku máme si nechat udělat od nějakého truhláře na míru, nebo jestli využijeme klasickou IKEA. A vlastně ta IKEA nám vlastně vyšla jako ta nejlepší možnost, jak co se týče ceny, tak vlastně i co se týče těch materiálů, rychlosti dodání a tak dále. Takže vlastně už máme objednaný díly z IKEA, takže vlastně co nás čeká je to, že musíme tu vanu odstranit, musíme odstranit původní umyvadlo a vlastně tady potom udělat kdyby ty dodateční obklady a zároveň postavit vlastně tu linku a pak ještě jeden díl vlastně si budeme nechávat dělat od truhláře zvlášť na míru. Když vám to vlastně takhle ukážu, tak tady je vlastně sprcháč, tady je vlastně pračka, záchod a tady je vlastně ta vana s tím, že vlastně tady je umyvadlo a celkem velký zrcadlo. A právě nás, nebo spíš mě samozřejmě, napadlo, že tady právě v tomhle tom rohu, který vidíte, by byla úplně skvělá taková rohová koupelnová linka, kde právě by bylo velké množství toho uložního prostoru. Jak vidíte, tak já vlastně skladuju tu aktuální kosmetiku, kterou právě teďka testuju nebo používám tady a už to prostě není úplně jako přehledný k tomu, aby jsem věděl, co kde mám a pak se mi právě stává, že často používám kosmetiku, která prostě je nejblíž. Takže právě to si myslím, že vzhledem k tomu, co dělám, co mě baví, by bylo super, kdyby jsem to měl nějak lépe uspořádaný. A tady zároveň vidíte vlastně, že ta vana je fakt jako celkem velká a tím, že my ji prostě jako vůbec nepoužíváme, tak je to de facto zbytečný. Takhle vlastně vidíte tu koupelnu z jiného úhlu. Takže si právě myslím, že když tady bude ta koupelnová linka, tak to bude zároveň někdyby mnohem estetičtější. Doufám v to a jsem moc zvědavý na ten finální pohled. Dneska je čtvrtek, takže já si asi naposledy v této vaně tu vanu dám, aby mi to potom nebylo líto, že jsem ji úplně jako na poslední chvíli nevyužil a od pátku ji vlastně budeme odstraňovat. Takhle to vypadá teďka a takhle by to mělo vypadat podle toho návrhu. S tím, že i tady vlastně vidíte to množství toho úložního prostoru. Takže si myslím, že to fakt bude hodně praktický, protože se tam vejde fakt jako hodně věcí. A spousta těch věcí, které vy tady vlastně vidíte na povrchu, se právě krásně skryje do těch šuplíků tady. Jo, těší se na novou koupelnu. A krom předělání té vany na tu koupelnovou linku, tak přemýšlím dost nad tím, jestli by nebylo hezčí, kdyby se právě tady ten žlutý obklad změnil na bílej, nebo minimálně natřel. Tak schválně mi dejte vědět dole do komentářů, jestli se vám víc líbí ta žlutá nebo ta bílá varianta. A taky mi určitě napište, jestli by vy jste se té vany zbavovali, nebo jestli byste si ji tady nechali, protože fakt spousta lidí mě od toho odrazovala, takže jsem moc zvědavý, jak byste to udělali vy, jestli taky dáváte spíš přednost té praktičtější stránce, anebo zkrátka, jestli tu vanu máte natolik rádi, že byste se jí nikdy nezbavili, dejte mi schválně vědět. Tak já jdu na tu poslední vanu. A ještě jenom taková mini beauty rada. Pokud máte problém s atopickým ekzémem jako já, tak moc doporučuji tady tuhle
jak kdyby pěnu nebo tady tohle z toho mlíko do koupele. Dá se to použít i do sprchy, ale do té koupele mi to přijde mnohem lepší. Dáte tam prostě pár střiků nebo pár mililitrů tady tohle z toho roztoku a fakt to dělá obrovský divy, pokud máte atopický ekzém, úplně skvěle to tu pokožku jak kdyby sklidní, vyživí, že fakt nemáte potom vlastně vůbec nějaký problém s tím, že byste se potřebovali nějak škrábat, drbat a hodně to ten atopický ekzém zlepší a zároveň sklidní. Takže pokud máte tady ten tip, nebo pokud třeba máte mimčo, který má problém s atopickým ekzémem, tak tohle to je naprosto dokonalý produkt. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. 2000 years later. Já vás teda zdravím po trošku delší době. Takhle, jak můžete vidět, vypadá ta koupelna finálně. Nakonec jsme se tedy rozhodli, že tady tyhle ty boční panely nabarvíme na bílo, tak aby tady nebyla ta ošklivá žlutá. Myslím si, že právě ta bílá to trošičku jako oživila. A pojďme si tady dodat nějaký doplňky, ať to vypadá ještě lépe. Tak, takhle ta linka vypadala dle návrhu a takhle vypadá právě teďka. Myslím si, že fakt ta bílá barva tomu hodně pomohla. Musím teda říct, že ta přestavba byla celkem náročná, byl tady z toho neskutečný bordel, všude byl prach, tím, že prostě se i do nějakých panelů řezalo, tak prostě zkrátka to udělalo obrovský bordel, takže jsem už rád, že tady tuhle tu fázi mám za sebou. Věc, ze který jsem naprosto nadšený, je tady tohle zrcadlo. Můžete si tam přepínat mezi různými teplotami světla, mezi různou intenzitou světla a zároveň si můžete i měnit to, jaký zrcadlo budete mít, jestli zrcadlo na blízko nebo na dálku. Tady tohle zrcadlo je fakt pecka. Tak a stejně jsme vlastně udělali i ten sprcháč, že vlastně tady tohle ten schod a tady tohle ten spodní schod jsme taky nabarvili vlastně na bílo. Thank you.
Z čeho musím říct, že jsem fakt nadšený, je tady tato velká skříň, protože si myslím, že to právě díky tomu zrcadlu dost pomůže tomu, aby ten prostor se ještě víc opticky zvětšil. A hlavně tam mám obrovské množství místa pro tu moji obrovskou sbírku kosmetiky. Takže na to se moc těším, až si to tam všechno budu organizovat, a to nejspíš uvidíte v dalším videu. Tak jo, to bude k dnešnímu videu všechno. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jak se vám tady tato proměna líbí. Jestli se vám taky líbí ty doplňky, které jsem zvolil pro trošku zkrášlení tady tohle z toho prostoru. V dalším videu bychom si ukázali to, jakým způsobem skladuju kosmetiku, ať už tu dekorativní nebo tu pečující, protože od obou kategorií mám toho celkem hodně. Takže mi dejte určitě dole do komentářů vědět váš názor. Budu zase strašně moc vděčný, když budete odebírat tady tenhle kanál, když tomhle tomu videu dáte like. Taky mi nezapomeňte sledovat na mém Instagram účtu. A to už je k dnešnímu videu fakt všechno. Děkuju moc, že se koukáte na má videa, a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!